Ahoj. Ahoj. My vás vítáme u, nevím jestli prvního anebo druhého podcastu, protože jeden podcast jsme nahrávali už 5 let zpátky. A mně přišla škoda, že když je tady 24 odběratelů a první podcast měl až enormně velká čísla, za což si vážíme, tak když jsme přemýšleli, jestli se vracet na nějaký kanál, nebo jestli udělat novej, tak mě napadlo se vrátit sem na ten kanál. A Maruška s tím souhlasila. A tak jsme tady. Přesně tak. Co dneska budeme probírat? My se v podstatě vrátíme ke kořenům. Probereme si opět to, jak jsme uvěřili v Boha. Ale tentokrát už půjdeme přímo k jádru věci. Nebude to tak, že budeme lít věci okolo jiných tématů. Půjdeme přímo na jádro věci. Říká se to tak, ne? Nebo jak se to říká? Do jádra věci? Ano. Bude to probíhat následovně. Tuhletu epizodu jsme už jednou točili, alespoň ten začátek. To se nám bohužel z technických důvodů nepovedlo. Takže tady rovnou říkám, že všechno, co tady budu říkat, tak jsme se na tom už před natáčením tady ty epizody shodli. Takže vás chci poprosit, abyste to brali jako rozhodnutí nás dvou, nejenom jako moje rozhodnutí. Ale jak to teda bude probíhat? Na jedno téma budou 3 samostatné podcasty. První 2 podcasty budou o tom, že si budeme navzájem pokládat otázky na daný téma. A ve 3. podcastu toho daného tématu si o tom budeme jen tak povídat, filozofovat, dělat si z toho srandu třeba i. A nebude to probíhat tak, že Maruška položí otázku mně a já hned následně položím otázku Marušce. Každý díl bude věnován jedný z nás. V jednom dílu já budu pokládat otázky a v druhém díle bude Maruška mě pokládat otázky. Chápem se? Doufám, že nás chápete. Že chápete, co tím myslíme, chceme říci. Pokud ne, napište do komentářů, upřesníme. Přesně tak. Každopádně ty mi pověz, čemu se pousmála, když jsem to tady říkala. To jsem řekla nějakou jako fakt debilní frázi, kterou si teď neuvědomuju, že jsem řekla. No, řekla si, že ten každý, jakoby ty 2 díly, že věnujeme jedný whisky. No a víš co, to je jako když řekneš věnuju to někomu, kdo už nežije třeba jako. Ale Věnování. ona nejenom, že jsem tady vylila kafe, ona ani nevím jak. Takže to musím utřít. ne, že věnujeme jako... Ale já to vysvětlím. Nikdo neumře. Já to vysvětlím. Proč mi káva protéká hrnkem do prdele, ty vole? To je zase začátek, to není možný. Mě to připomíná coffee time. Je to takový coffee time. Asi... Ano, netref se do toho koše. Super, miluju to. Hele, to s tím věnováním. Já to používám v tom kontextu, že něco někomu patří. Že to je jeho.
Dobře, Ne. v pohodě. Ne v tom slova smyslu jako památka zesnulýmu, ale nesmí se, ale prostě to považuji tak, že je to jako když chceš od někoho podpis do knížky nebo někam prostě. Věnování, ano. Tak je to v podstatě jako věnování, jo. Takže takhle jsem to myslela, ty trotle. Jo, dobrý, v pohodě, tak jo. Dobrý, chápeme se. Není někdy na škodu myslet na smrt. Je to ulevující. To by bylo dobrý téma. Od smrti k víře, prosím tě, jo. A nebo od víry ke smrti. Víra ve smrt? No, tak jakoby... Od víry ke smrti. Jako No, když že to spojíš, ujdeš... tak víra ve smrt. No, první otázka. Hm? Jaký byl tvůj v životě zlomový okamžik, kdy jsi řekla tak a teď vím, že chci věřit v to, že tady nad náma něco je. Teď vím, že chci věřit v Boha, o kterém mi moje máma vypráví. Protože ty jsi popisovala, jak mě, tak divákům, že tě sice máma s tátou přivedli k víře, hlavně teda máma, to jsem pochopila, ale nikdy mi vlastně v životě nebylo ještě odpovězeno na tu otázku, že co se stalo, že jsi řekla fajn, tak já možná věřit chci, nebo možná to chci zkusit a uvidím, co z toho bude. No, takže samozřejmě, hele, moje mamka mi samozřejmě vyprávěla o Bohu, o tom, že s náma stále je, že i když ona se mnou být nemůže, tak on se mnou pořád je. Mm. A že mě prostě doprovází, chrání, doprovází na všech cestách, všude prostě, kde jsem, tak se mnou, všude, kam se podíváš. Taky, ale všude, kde jsem prostě, tak se mnou je. Tak nejenom, že mi o tom vyprávěla, ale já jsem, takhle, ona mi o tom vyprávěla a já jsem to chtěla zažít. Já jsem takhle jako zažít. Já jsem to chtěla cítit. A do nějakých asi 9-10 let jsem nic takového necítila. Necítila jsem takový to jiný bezpečí, takový to jako vyšší bezpečí, takový jako se mnou je někdo, kdo je nade mnou a zároveň je se mnou, kdo prostě mě chrání, takovou tu jistotu, bezpečí, nejenom s mámou, ale s někým, kdo je se mnou, ale kdo je zároveň opravdu vyšší než já. A jako s někým, u koho si můžeš říct, hele, teď jsem v prdeli, ale vím, že jsem vlastně v pohodě. Přesně tak, že na to nejsem sama. Že i když třeba si připadám, že mi nerozumí máma, táta, nikdo z rodiny, nikdo kolem, tak on je ten, který mi rozumí. A já jsem to chtěla cítit. A necítila jsem to do 9, do 10, chtěla jsem to poznat. Pořád jsem si to přála, pořád jsem říkala, Bože, prosím, já tě chci poznat. Já chci vědět, co to je, tě cítit. Já chci tvoji přítomnost. Já si to přeju. Mně je jedno, že jsem dítě. Já to potřebuji úplně stejně jako dospělej. Prosím, já tě chci cítit. Já chci, aby si se mnou tady byl, tak abych to fakt ucítila. Abych mohla říct, jo, já tě cítím a proto v tobě budu věřit, protože vím, že tady teď se mnou seš a není to
žádná pohádka, není to lež, není to nic takového, je to realita a já ji chci zažívat zase znova. A v 10 letech... Teď by mě teda zajímalo, než budeš pokračovat dál, od kolika let jsi tohleto začala říkat, nebo od kolika let jsi vlastně ty Boha začala o tady to žádat? Začala jsem potom toužit, začala jsem ho žádat asi tak od 7 let, od 7 do 10, než se to stalo. Taky taková 3letá No, tak nějak. cesta. Přesně tak. No. No a co byl ten zlom teda? V 10 letech když mi umřela moje babička, tak i přesto, že mě moje máma všichni furt utěšovali, uklidňovali, tak já jsem chtěla vědět, jestli je v nebi, jestli nebe opravdu existuje, jestli tam ten Bůh je. Stále víc a víc jsem potom chtěla. Toužila jsem potom nejenom ho cítit, ale vědět o tom, že jsou tam ty, kteří si zaslouží tam být. Podle mě. A pro mě byla babička ta, která si to prostě zasloužila, protože byla super babička. Snažila se být skvělá babička a já jsem ji milovala a ona milovala mě. A no, prostě chci říct, že to tady s tím souvisí. Já jsem v tu dobu... V pohodě, máme čas. Klidně to rozeber. Já jsem v tu dobu pořád brečela a nevěděla jsem, jestli je vůbec v nebi. A začala jsem ho žádat o to, jestli i když už není mezi náma tady na světě, jestli ji můžu vidět. Jestli se za mnou někdy může podívat. Jestli To je odvážný přání, odvážná touha. Wow. Jestli ji můžu slyšet. A ne, aby to byl nějaký zlej duch. Věděla jsem, že můžou být zlí duchové. Věděla jsem to v 10 letech, ale nechtěla jsem, aby tohle bylo nalháváno. Aby prostě jsem jako měla nějakou falešnou naději v Boha, nebo nějak prostě jak to říct. Jak to myslíš? Teďko jsem se nad tím tak jako pozastavila, že si nechtěla, aby ti tohleto bylo nalhávaný. No, jakože nalhávaný, jak to říct, že aby přišel nějaký jako vlastně přála jsem si, aby to nebyl zlej duch, aby nepřišel falešný duch. Nějaký démon. Který se předstírá, že je to moje babička. No, jasně. Takže jsem žádala o opravdovou babičku, aby se za mnou mohla podívat, abych já ji mohla vidět a slyšet, aby jsem si s ní mohla povídat doopravdy. A teď teda je možný, že se k tomu dostaneš, ale i přesto se zeptám. Jak jsi poznala, pokud si vážně takovýhle znamení nebo vyslyšení obdržela, že to vážně nebyl nějaký démon, zlý duch, cokoliv falešného? Jak říkám, je možný, že se k tomu dostaneš, ale potřebovala jsem to položit. Tu otázku. No. To se k tomu dostanu teďka. Jednu noc, kdy jsem strašně brečela. Chtěla jsem babičku. Chtěla jsem ji mít u sebe. Chtěla jsem ji slyšet. Aspoň slyšet. Už jsem si nepřála ji vidět, ale strašně moc. Moc jsem si přála ji aspoň slyšet. A já jsem ji neviděla, ale najednou jsem ucítila dotek. A potom jsem slyšela, jak
jak mi řekla hlasem, který byl vlastně mojí babičky, nebo jak to říct, jako opravdický, a slyšela jsem, jak říká: ahoj Maruško, to jsem já, tvoje babička. A já jsem si v tu chvilku vůbec nebyla jistá, jestli to není někdo přesně jako nepředstírá se, jestli to není někdo jako nějaký zlej duch. No jasně, když to řeknu blbě, tak to takhle může udělat kdokoliv, že by předstíral, no. A já jsem v tu chvíli řekla jsem: a jak ti mám věřit? Jak mám věřit tomu, že jsi moje babička? A že nejseš něco zlýho? Jsi opravdu od Boha poslaná? Opravdu si sem mohla přijít? Dotknout se mě a promluvit ke mně zrovna ty? I když si to přeju, já vím, ale já se strašně bojím, že ti nemůžu věřit. A najednou nepromluvila babička, ale najednou jsem cítila další dotyk, ale jiný. Takovej teplej. Strašně teplej a něžnej, a bylo to obejmutí. Úplně mě to celou jako kdyby pohltilo, jako kdyby to bylo vše úplně kolem mě. Úplně jako od hlavy až k patě a zleva doprava, všude. Tady mluvím rukama. Všude. A já jsem si říkala, já jsem nikdy necítila Boží přítomnost, jak mám poznat, že to je něco, co jsem si přála. Že to je to opravdický. Potom, co mě to něco obejmulo, a potom říkáš to něco a napadá mě otázka. Víš, co nebo kdo to byl, anebo jsi doteď v takové nejistotě, že vlastně nevíš? Najednou jsem slyšela hlas. Takovej mužský, ale ne úplně hluboký. Takovej alt asi, nebo takhle. A říkal mi, že se nemusím bát. Že říkal: můžeš mi věřit. Já jsem ten, který tě nikdy neopustil a který ti konečně mohl splnit tvoje přání. A chci, aby si mi věřila, a budu se snažit, fakt hodně moc snažit ti to víc a víc dávat najevo, že jsem to já. Že já, Bůh, s tebou jsem. A že tě nikdy neopustím. Že tě budu doprovázet úplně všude. A i když budeš mít v životě těžké chvíle, tak já s tebou budu. Já s tebou zůstanu. Já tě nikdy tě neopustím. A já jsem z toho hlasu necítila žádný chlad, nebo z té přítomnosti. Já jsem cítila takovou
respekt, bázeň. Já jsem byla v šoku, já jsem najednou cítila něco, co jsem si vždycky přála cítit. Co jsem si představovala. Zároveň si věděla, že v tom nemůžeš být dlouhodobě. Že potřebuju tohle cítit. A že to chci cítit dlouho. Ale že je to strašně neúnosný. A že nechci, aby to skončilo, ale že to musí skončit, protože to je pro moji bezpečnost, ale na druhou stranu jsem se bezpečně cítila. A já jsem říkala, prosím, ještě nechoď. A on mi v tu chvilku musel říct, já musím. Protože ty bys to nezvládla. Já teď musím odejít. Ale někdy se k tobě takhle zase vrátím. Abys věděla, že jsem tě neopustil. Ale i když v takovýhle přítomnosti nebudu pořád, tak s tebou budu pořád. Jenom chci, aby si mi věřila, aby si věřila, že existuje něco víc. A že to něco víc tě miluje nade všechno. A že tě nikdy neopustí. Teď musím jít. A ty si, prosím, popovídej se svojí babičkou, protože jsi to moc přála. A já jsem ti to rád splnil. Tak si to užij, aby si pak tom mohla v klidu usnout, protože vím, že bez toho neusneš. Povídala jsem si se svojí babičkou asi hodinu. A půl hodiny až 3/4 hodinu mi trvalo, než jsem to všechno vstřebala. Jenomže jsem byla tak unavená, že jsem i v tom šoku prostě usnula. Pamatuju si to do dneška, nejde to zapomenout. A já jsem věděla, že to nemohl být zlej démon. Protože dřív, asi v 9 letech, jsem cítila něco, jenomže to hřálo jenom chvíli. Potom mi byla strašná zima. A to tenkrát jsme měli v bytě jako topení zaplý, jo, takže to nebylo od venku nebo něco. To prostě byl chlad, který... A proto jsem v těch 10 nevěřila, protože jsem cítila něco chvilku a potom z toho bylo něco chladného a já jsem nedokázala jako uvěřit, když to v tu chvilku bylo, ale tohle, ten zážitek v těch 10 se děl tak 10-15 minut v kuse a tam to se dělo tak třeba 5-7 minut v 9 letech, takže jsem ten rozdíl mohla rozeznat a byla jsem ráda, že jsem ho mohla takhle poznat už v 10 letech. Takže jo, děkuju ti, Bože. Dál. Ty vole, ty tu řekneš totální emoční story, pak se na mě podíváš a řekneš chladně. Dál? Protože mě zajímá další otázka, já na ní ráda odpovím. Ale dobře. Teď se zeptám já tebe. Co na to říkáš? Jsem v šoku, jsem v úžasu, jsem dojatá a je to velice podobný mnoha mým zkušenostem, který jsem za již krásných 8 let cesty víry zažila. Ale to bude až se budu ptát já. Jo, přesně tak. Chtěla jsem se zeptat, řekla jsi já, Bůh. Ale jaké je jméno toho Boha?
No tenkrát, asi kvůli tomu, že jsem byla dítě, tak mi prostě řekl já Bůh. Já jako jsem tenkrát asi bych nezvládla nic jako většího, nebo jak to říct. Nic víc asi jako střebat. Ale už tohle bylo dost silný. Dneska bych řekla, že já to neumím No. já to dneska vlastně neumím moc pojmenovat. Protože když řekneš jako například logos nebo bytí, tak pro mě je to furt málo. A teď to definuj. No, definovat bytí. Definuj bytí a definuj logos. Potom mi řekni, je to málo, je to hodně, je to akorát, je to nesmysl. Definovat. Ne, teď ne. To bude na úplně jiný podcast. No, to byla prostě, spíš to je jako... řečnická otázka. No prostě jako dneska to vidím tak, že to neumím pojmenovat. Nebo ho neumím pojmenovat. Nebo jí, asi hermafrodita, nevím, prostě neumím, jak říká, jako lidsky to řeknu, jak tu vyšší moc neumím pojmenovat, jo, jako prostě jinak než zatím jako to Bůh je pro mě málo. A bytí to je zase, tak to je prostě to je těžký. Já nevím, jestli pro mě existuje jméno pro něj. Bezejmenný. Anonym. Ano, bezejmenný. Anonym. Yes. tak vidíš tak. to, Bože. Tak asi takhle, no. Tak, když bych se měla inspirovat Biblií, starým zákonem, tak bych asi řekla heje, šer, heje. Stávám se, kým se stávám, budu, kým budu, jsem, kdo jsem. Ale to není jméno, to je podstata toho, kým on je. No, když řekneš Jehošua, tak to je pro mě prostě pořád... Co? Prostě to pro mě není akorát. Není to akorát. Prostě pro mě je víc než tak. Jehošua. Tak. Promiň. Jehošua plus, VIP, nebo... Jehošua star. Třeba. Víš co, prostě. Pro mě je to víc než megastar. No ale teďka si vlastně řekla, že si myslíš, že to byl samotný syn. Přesně tak. Ano. Tak řeknu syn Davidův. Logos. Ten, který je beránek boží. Syn boží? Tady ten termín nemám ráda. Syn člověka je lepší. No, tak syn člověka, no. Ale tak jako... Já mám radši termín syn Boha, ne syn boží. Syn Boha, dobře, tak syn Boha. Syn Boha nejvyššího. Ano, myslím si, že to byl syn Boha. Ty nemáš jistotu, viď? No, skoro mám asi tak 80%. Těch 20% bych řekla, že to byl samotný otec toho syna. A proč přisuzuješ teda 80% synovi a jenom 20% otci? Když už je to 50-50. Tak. Protože jsem řekla, že má alt. A to mi tam jako nesedělo, protože Jehošua má hlubší hlas. Trošku. Má tenor podle mě.
Nemá ho tak měkký jako otec. Já jsem se v tom ztratila. Byl to syn nebo otec? Podle mě pravděpodobně podle toho samotného projevu to byl syn. Ale podle toho tónu hlasu to byl otec. Tak já nevím, jestli to byla kombinace, nebo... Protože... No, tak mohl se tě dotknout syn, ale promluvit mohl otec. No, ale hlavně jsem zapomněla říct to, že v jedné části ten hlas byl... Puberta! Ne, v jedné části. V jedné části, co jako mluvil, v té první části, mluvil alt a v té druhé už hlubší hlas. Tak jestli se vystřídali, nevím. Co ty víš? Třeba Ješua doteď mutuje. No, tak to je další možnost. Takže možná se to nikdy nedozvíme. A myslím si, že to ani není potřeba. Asi ne, prostě to byl Bůh, prostě to byl Logos, no. Ne, já to vím jistě, že No tak počkej. to bylo něco jako podbytí. Podbytí. Jsi taky podbylá, vole. Bylo to pro mě... No. Tududum. Ten, který je. Ten, který je. A to stačí. A to stačí. Víc to nerozváděj. Přesně tak. Co se dělo potom? No. Takže, prostě se toho změnilo hodně. A to hlavně v tom, jak jsem teda vnímala jako potom kolem sebe jako přítomnost něčeho, jako něčeho, jeho přítomnost. Potom jsem ráno prostě pořád vnímala, jestli teda je se mnou víc nebo míň. No a jako jak plynuly ty roky, jako dny, týdny, měsíce, tak to bylo čím dál tím víc intenzivnější z mé strany, že jsem furt víc a víc jako si to ještě přála. Ještě jako víc, aby to bylo často, ta přítomnost, která byla v tu noc. A taky jsem si víc přála znovu jako slyšet svoji babičku, povídat si s ní, jako vlastně jsem byla taková, že jako něco jsem dostala a chtěla jsem víc, jestli to znáš, takový to jako chceš ještě víc. Teď si dostala něco a teď chceš ještě víc. A zase si dostala něco víc a teď chceš ještě víc. Jo, takový jako... Vím moc dobře, o čem mluvíš. Nevím, jestli mám říct bohužel, anebo naštěstí. No, já taky nevím, jestli bohudík nebo bohužel. Ale vlastně hodně mi pomáhal například v mých 13, kdy jsem měla velké bolesti, protože jsem měla žlučníkové kamínky. A ty žlučníkové kamínky nebyly příjemný, protože jsem měla záchvaty samozřejmě. Potom jsem měla častější a častější záchvaty. No a v těch bolestech on jako mi byl oporou, on mi jakoby říkal a byl mi hodně na blízku, jako ta přítomnost byla hodně intenzivní, jo, jako taková ta, co byla v tu noc, tak on mě prostě často přišel navštívit, když mě to bolelo, tak mě přišel obejmout, jo, nebyla to jenom ta máma, která mě obejmula, ale bylo to i on, i když ona byla se mnou, tak on byl se mnou taky, jo, zrovna v nemocnici v prosinci se mnou byl, jo, vlastně pořád, jo, hlavně prostě v noci, kdy mě to trápilo. V prosinci v roce, teď nevím, prostě když mi bylo 13, tak v prosinci. Před Vánocema jsem skončila v nemocnici a on tam se mnou byl. Samozřejmě jsem to prostě nedávala nějak jako moc najevo, že jo, prostě
nebyla jsem jako do doby, co jsme se poznali s Nelčou, tak jsem nebyla taková, která by řekla jako věřím v něho, jo, prostě věřte všichni taky, nebo jako, že bych to všem cpala, že věřím, že teď jako se mnou někdo je. No, jako jasně. To ne, no, prostě jsem byla taková spíš tady v tom jako uzavřená, nebo tak jako prožívala jsem to sama v sobě, jako užívala jsem si to a tak. Hodně mi potom pomohl i v 15 letech, kdy jsem měla psychické problémy, chtěla jsem se často zabít a tohle. Tak mi pomáhal, když jsem si ubližovala tohle, tak prostě hodně moc se mi snažil být oporou, zase tam ta přítomnost byla větší, jo, takže jakoby, ale i v těch normálnějších stavech v té každodennosti. V té každodennosti se mnou jakoby začal být nějak víc, nebo já jsem ho začala víc cítit, nebo tak nějak jako ho vnímat. Začala jsem si jako hodně toho ohledně té mojí víry, nebo jak to říct, jako uvědomovat, zjišťovat. A tak najednou těch 15, co jsem jako poznala tu Nelču, tak jsme začali prostě společně nějak tu víru rozebírat společně, že jo. Tady tě přeruším. No, takže tak. No. Ty jsi říkala, že jsi začala o tom něco víc zjišťovat. Jak to mám chápat? Začala jsem si jako víc zjišťovat o Bohu jako takovým, jo, o Boží trojici a nebylo to jako z Bible. Já jsem si nechtěla číst Bibli. Prostě mě to nikdy nepřitahovalo. A z jakých zdrojů si teda čerpala, když ne z Bible? Protože většina lidí hledajících fakt jako prvně jde a šáhne po té Bibli nebo po katechismu nebo po něčem takovém. Z internetu, kde jsem někdy narazila i často na cizí jakoby stránky, kde jsem si to mohla přeložit. Tak tam jsem radši čerpala v těch cizích, protože jsem tomu věřila víc. Jako, prostě o Duchu svatým a o Jehošuovi, o jeho jako vlastně ukřižování a tak samozřejmě tam někdy byly nějaký jako verše nebo tak. Ale já jsem si z toho vzala něco a něčemu jsem věřila, něčemu jsem jako nevěřila. Samozřejmě jsem četla různý verze desatera. Počkej, různý verze desatera? Já myslela, že desatero je jenom jedno. No, třeba Patery verze. Jo, teď já si neřeknu přesně, jako co v nich jako bylo. Ten velký rozdíl tam asi úplně nebyl. Nevím, jestli si teď vzpomenu, jestli byl asi určitě v jedné verzi byl úplně něco odlišného. V jednom jako pravidlu, nebo jak to říct, nebo... Pamatuj na sobotní den, aby tě byl svatý, 6 dní budeš dělat svou práci, ale 7. den je sobota patřící Hospodinu. Tak, a tam nějaká verze byla trošičku pozměněná v nějakým tom... Jo, to je katolická verze desatera, kde to mají o jedno přikázání zkrácený a místo toho mají jedno přikázání rozdělený do 2, aby se vešly do té 10. No. Mm-hmm. No, tak jako prostě, jo, takže... A oni vlastně ze soboty udělali neděli. Neříkám, jako, že chci tady obviňovat to nějak katolíky, to ne. Nevím, proč to takhle vzniklo. Nevím, co se stalo, že je víc různých verzích desatera. Ale u těch katolíků je nejznámější to, že si to ze soboty šoupli prostě na neděli a
To se prostě tak nějak jako ustálilo v té společnosti i mimo to náboženství. No to jo, no. No, takže tak jakoby snažila jsem se prostě o ty víře co nejvíc zjistit, ale mimo prostě Bibli a hlavně jsem se Moc to nešlo, co? Moc to nešlo, hlavně jsem se snažila jako Starý zákon hodně studovat, no. Ale tomu jsem věřila nějak jako víc, no. Wow. Ty krása, cože? No, jsem potom jako rozveď to víc, to mě zajímá. Jakou knihu ze Starého zákona máš nejradši? dej příklad. Genesis, Žalmy, David, Rut, Ester, Píseň písní, Malachiáš, Jeremiáš, Ezechiel. Genesis a Žalmy. Genesis a Žalmy. Já si nemůžu pomoct, ale já ze Starého zákona mám nejradši Žalmy, knihu Izajáš a knihu Píseň písní. Jo, tak ten Izajáš je taky dobrý, samozřejmě. Mě Bůh několikrát říkal, jako jestli si toho Izajáše už teda nechci konečně celýho přečíst. Za těch 8 let jsem se k tomu nikdy nedostala. A to je Znám škoda. útržky. Znám jenom útržky, jo. To je škoda, to by bylo fajn. Já jsem četla asi prvních 10-12 kapitol Izajáše. Mě tam odradila prostě ta brutalita. Já jsem si to přečetla od cca 40 nebo 38 až jako do té 61. Ale od té 40 nebo 30 a níž já jsem to prostě nezvládla. Možná se k tomu někdy vrátím, ale myslím si, že stejně ty nejhlavnější momenty s Izajášem mám už jako přečtený, jo. No a co si jako ty nejvíc, no tak dobrý, to ta otázka, dobrý. Dobrý, tak já už si v hlavě musím skládat otázky, teď mám... Přesně to. Sakra. Dobrý. No, takže Starý zákon jsem se snažila jako, ne srovnávat, ale jakoby studovat i novej, ale prostě říkám z těch stránek, protože prostě říkám jako z těch cizích většinou, protože prostě tam je to lepší, žádná Wikipedie, vole, nebo něco jako. Počkej, takže ty jsi četla nějaký anglický překlad Bible, jenom si to přeložila do češtiny? No jasně, nějaký jako hodně úryvků a tak. Nebylo to jako celý, to byly úryvky, prostě snažila jsem se hledat. Co to bylo, co tam bylo jako za značky? ESV, NIV, NET, protože ono existuje v té angličtině taky jako spoustu překladů, jo. EET? EET? NIV a EET. EET. EET, no. EET vůbec, tady ten překlad vůbec neznám, ale Už si vůbec moc nepamatuju. NIVčko znám, ten je vlastně jeden z mých nejoblíbenějších, protože je hodně citován. Ta angličtina je tam docela jednoduchá. Wow. Nevím, jak to. Je to takovej ten typ překladu, který není úplně nejnovější, ale není úplně jako něco jako Bible kralická. Jo. Je to... Bude to nejspíš z 80. 90. let 20. století. Ale nevím. Nebudem tu řešit biblický překlady. Od toho tady ten podcast není k Bibli, se dostaneme třeba někdy jindy. Přesně tak. Teda, když už si tu
víru začala nějak žít, tak přemýšlela se třeba někdy, že by se chtěla podívat do nějaký církve, nebo že bys... Dobře, zůstanu u tady ty otázky. Chtěla jsi chodit do církve, nebo chodila jsi do církve někdy? Měla jsi tu možnost? Chtěla jsi, nechtěla? Nechtěla. Jednou jsem jako ne zapadla, ale jako málem jsem byla učena katolíkama jakoby půl roku, protože jsem se chtěla nechat pokřtít, jo, ale potom jsem od toho upustila, takže jsem pak nakonec jakoby do žádný církve nešla se učit nebo tak. Nechtěla jsem. Jak se to stalo, že jsi že ses vydala ke katolíkům, aby tě pokřtili? No, protože táta mě k ním přivedl, protože říkal, že je zná, že on je katolík a že prostě jeho naučili podle něj jako dobře a že prostě je rád, že je takhle pokřtěnej od nich, no tak jsem se nechala jako nejprve zlákat. To zní strašně. To zní tak hnusně, ty vole. No to jo, no. Tak jsme jako mluvili s nějakým katolíkem nejprve v nějakém kostele, teda v kostele, kde se jakoby, myslím, kde se brala máma s tátou. No a potom, když jsme jako s ním mluvili, tak on mi říkal, že tam je nutné to učení a že bude jakoby to z Bible a tak a jsem si už potom řekla jako znechuceně ne. Prostě ne. A když jsem si potom něco i zjišťovala o katolících, tak prostě mi ta církev nepřipadala v pohodě, takže jsem si říkala, že prostě nechci od katolíků vůbec a celkově jako kvůli jako tomu se učit z Bible nebudu se prostě učit. Jak to, že máš tak velký odpor k Biblii? No. Co se jako ve tvém životě od těch 9 nebo 8 nebo nevím kolika let stalo, že ses prostě té Bibli vyhýbala? A nejspíš teda i celkovému křesťanství. No, protože mi přišlo celkově to učení v tom křesťanství a ta Bible, to mi připadalo to, že to křesťanství celkově čerpalo z té Bible samozřejmě. Jako, no jasně, jo. Tak Bible je ústředník nějak křesťanství. No a ta Bible, že jo, tak jako překlady, který si mi nějaký úryvky četla, že jo, tak prostě a co já jsem jako četla přesně, když jsem jako nešla na ty cizí stránky a četla jsem to jako v té češtině nebo tak prostě ty překlady, jo, chápeš, ty překlady, strašný překlady, prostě jako co z toho nelogického vzniklo, jo, tak původně ta Bible možná byla v pohodě. Podle mě si myslím, že byla na tom určitě mnohem líp. Celkově ta Bible a že bych jí mnohem víc věřila. Když by to nebylo vůbec přeložený jako takhle blbě, jo. Protože prostě jsou ty překlady za mě dost blbý a proto tomu nevěřím. A už jako od těch 10 jsem uměla číst všechno, takže jsem si to prostě zjišťovala a věděla jsem, co je jako překlad. Jo, a prostě už v těch 10, 11 mi to prostě tu logiku nedávalo v té češtině. Ty úryvky všechny, co jsem jako mohla přečíst. Jaký úryvek si vzpomínáš, že byl z Bible nejhorší, který si četla jak přeložený z té angličtiny, tak i
z nějakého českého překladu. Nebo slovenského. Vzpomeneš si? A nebo ještě jinak. Jaký biblický verš byl ten, který tě odradil od Bible? Homosexualita. Vítej v klubu. No. Jako... Jenomže tohle je strašně zrádný. To si teď nepamatuju přesně. 1. Korinským 6:9. No, nevím, ty si to možná pamatuješ, ale já jenom vím, že se mě to znechutilo. Rozumím, no. Jako... Jo, a vlastně, že jsem chtěla říct, že od toho křesťanství a hlavně od katolictví a tak, jo, když táta začal říkat, že jako zvířata nejsou v nebi, jo, že jsou jenom prostě, já nevím, tak jako to prostě pro mě bylo šílený. Já jsem říkala, co to je za hloupost, jako, a tohle jestli je v Bibli, tak je to prostě píčovina. Za mě, jako. Bible neříká právě vůbec nic o tady tom. Jo, tak prostě nevím, kde to ten táta vzal, jako nevím prostě, jestli to ty katolíci nějak učej a nevím, ale prostě o té homosexualitě. No, já si spíš myslím, že je rozdíl mezi Biblí a křesťanstvím. No, jako asi trošku jo, ale to křesťanství je inspirovaný hodně tou Biblí, že jo. Já si spíš myslím, že Bible je oběť, než viník. Aha, no tak to je jedno, ale tak já té oběti prostě nevěřím. Proto je oběť. No, nevím, jestli ty si to pamatuješ s homosexualitou, ale prostě já ne. Je 7 veršů, který křesťani považují za zákaz homosexuality. No. Nevím, jestli je řeknu všechny. Pokusím se. A zkusím to vzít chronologicky. U tady toho si zrovna nespomenu na číslování, takže řeknu jenom název knihy. Leviticus. Pozor, ještě dřív. Genesis 19, Sodoma, Gomorra. I přesto, že v Deuteronomiu to je, tuším, že 4. kniha Mojžíšova, je napsaný: hle, toto byl hřích tvé sestry Sodomy, nenasytnost a wow, moment. Tuším, že to bude Deuteronomium 15, já to tady najdu v té Bibli, jo? Můžu? No jasně. Budu číst ze českého studijního překladu. Takže 5. Mojžíšova, 15. kapitola, zkusíme. Jo. Dobře, najdu to na Google. Tak pozor. Spletla jsem se, je to z proroka Ezechiele, kapitoly 16, verše 49. Hle, toto byla zvrácenost tvé sestry Sodomy, vznešenost, nasycenost chlebem a utěšená bezstarostnost. To měla ona i její dcery, ale ruku chudého a nuzného neposilovala. Povyšovali se a páchali přede mnou ohavnost. Odstranil jsem je tedy, jakmile jsem to spatřil. Samaří nezhřešilo ani do poloviny tvých hříchů. Množila si své ohavnosti více než oni. A tak si své sestry prohlásila za spravedlivé všemi svými ohavnostmi, které si spáchala. Ano, ty tedy nesi svou ostudu, kterou si přisoudila svým sestrám. Pro hříchy, jimiž si jednala ohavněji než oni, budou spravedlivější než ty. Ano, ty se tedy styď a nes svou ostudu, když si své sestry prohlásila za spravedlivé. I změním jejich úděl Sodomy a jejich dcer, úděl Samaří a jeho dcer a také úděl tvých uprostřed nich, aby snesla svou ostudu a zahanbila se za všechno, co si spáchala, když se pro ně stala útěchou. No. Tady je popsaný hřích Sodomy a Gomory a v křesťanství je už asi ne tak silně jako dřív, ale pořád je tam zastávaný ten názor, že
města Sodoma, Gomora a ty další okolní města byly zničeny kvůli homosexualitě. Jenomže v Bibli ve Starém zákoně u proroka Ezechiele ten hřích je krásně popsaný. Ano. Sodomě a Gomoře jako takový se budeme věnovat opět někdy jindy. Dobře. A uvědomila jsem si, že tady ten podcast nechci věnovat homosexualitě, ale chci ho věnovat tobě a tvojí cestě. A i když to s tím souvisí, tak tady uvedu jenom jeden ten příklad. A na zbytek, pokud se mě na to budeš chtít někdy zeptat, tak to prostě u mě udělej tak, že tomu budem věnovat celou epizodu, protože já budu mít moc toho. Budu mít co říct. Určitě. A teď se teda zeptám, tebe teda od té Bible odradila ta homosexualita? Hlavně jo. A kdy ses tohleto tak nějak začala dovídat, že je tam s tímhletím, ty kráso, nechci říct úplně problém, protože v Bibli homosexualita nikde není napsaná jako oficiálně, jo. To je jenom práce překladu. Tak asi ve 12 nebo 13 letech. Už takhle brzo. Jo. Protože jsem si to samozřejmě, že jo, prostě zjišťovala tak, takže jsem na to narazila docela brzo. No, tak jako já bych to dokázala uníst líp, kdyby si mi řekla, bylo mi 17, 18, když jsem tady to začala objevovat. Ne, ty mi řekneš, že ti bylo 12 let. Jo, bohužel to tak je. Prostě já jsem chtěla o Bohu vědět víc a tady to jsem říkala, že to pro mě není Bůh. Protože ten neodsuzuje a miluje i ty, kteří mají jinou orientaci sexuální a nemůžou za to třeba. A on určitě to ví, že za to nemůžou a určitě jako to prostě to je hloupost. Jo, prostě tak já jsem si říkala, sama se teď hledám, ale kdybych náhodou byla na ženský, tak mě jako Bůh kvůli tomu nepřijme. Tak v takového Boha já věřit nechci a nebudu a takovej Bůh pro mě neexistuje, ale ten Bůh, kterýho já znám, tak takovej určitě není. Aby to zakazoval, aby to odsuzoval, to prostě ne. Rozumím, no. Já jsem taky procházela velice náročným obdobím. Ale to buď odhalí tvoje otázky, anebo nikoliv. Na co se zeptáš? Na to já v následujícím díle odpovím. Moje další otázka, co ty a Ježíš? Já a Ježíš. Nespomenu se co konkrétně, ale určitě Ježíš jako Ježíš Kristus. Ano, o tom mluvím. Řekl nějaké věci, se kterými já nesouhlasím. Nevím, teď jako prostě... Myslím si, že se k tomu dostaneme. Ale chceš-li o tom promluvit teďko, tak samozřejmě můžeš. Asi se k tomu dostaneme, protože teď mě prostě ten příklad nenapadá a možná, když se k tomu dostaneme, tak mě to napadne nebo tak, protože určitě mám proto důvod, proč v Ježíše jako v Ježíše nevěřím.
A proč místo toho věřím v Jehošu a ano, je v tom rozdíl. Dobře. Takže k Ježíši máš teda negativní vztah. Přesně tak. Co ti udělal? No, říkal věci, který mě úplně nejsou příjemný, nebo mi vadějí prostě. Ale říkám, doufám, že se k tomu dostaneme, protože já bych ráda řekla, co konkrétně řekl. Ale já se spíš zeptám takhle, protože tady je víc stupňů ty tvojí odpovědi. Vadí ti Ježíšova slova kvůli tomu, jak ostře konfrontuje lidi s pravdou? Ne, to ne. Tak dobře, co konkrétně ti Ježíš udělal a co ti konkrétně na Ježíši Kristu vadí? To není jako o tom, že říká někomu pravdu a že to je ostrá pravda. Ale že říká něco, co pravda není. Dobře. A teď tady mám projet všechny 4 evangelia a vylistovat všechny Ježíšovy výroky. No právě. To já se snažím prostě teď jakoby představit to, co je pro mě nejhorší, co řekl. Ale je tam určitě něco, co je pro mě nejhorší, co řekl a co pro mě není pravda. Ale... Dobře, tak na tohleto probereme teda v jiném podcastu, protože já se tím pádem budu muset přečíst všechny 4 evangelia a... Já taky asi. Hele, ale ty jsi to nikdy nečetla, viď? No já jsem četla něco a právě z toho něčeho mi vadí to nejhorší tam, co tam bylo. Jenomže ale teď něco taky může být pěkně vytrženo z kontextu. No a to je právě to, že třeba to může být blbej překlad. Takže my se pak samozřejmě... Prdeli. Možná to je z Biblí, ale Ježíšem, nebo já nevím. Chudák Ježíš v tom případě teda. Kurva. No, v tom případě skurvená Bible do prdele. Není to tak jednoduchý, si myslím. Ne, je to strašně složitý právě. To je to nejhorší, že něco mohl Ježíš opravdu říct a v tom případě je to debil a nebo to je o skurvený Bible, jako o skurveným překladu, takže a já ti pomůžu, anebo tě ještě víc vykolejím. No. Evangelia se nejdřív předávala po ukřižování Mesiáše ústně, ale ty evangelia, ty zápisy, co dneska máme, tak jsou od 2. století, anebo od poloviny či konce 1. století, kdy začaly vznikat nějaký první zápisy z toho, co vlastně z té ústní tradice vůbec zbylo a co se postupně tak nějak rozšířilo. Takže to, co se skutečně napsalo a to, co se skutečně jako ústně předalo i přes jakýkoliv stáří textů a přes určité jako svědky, se už dneska velice těžko dostaneme k tomu původnímu. Co se vlastně stalo a co ne. Protože když si ještě k tomu uvědomíme, že Bible není historická kniha,
že to je kniha plná metafor, příběhů a záměrně symbolických scén, viz kniha Zjevení, anebo kniha Daniel, nebo Ezechiel, tak se už dneska velice těžko dostaneme k nějakým historickým poznatkům, faktům. A myslím si, že pokud Boha někdo někdy fakt neuvidí tváří v tvář, že se budeme jako lidstvo jenom dál dohadovat, co se to vlastně stalo. To je fakt, no. Probrali jsme toho hodně. Ano. Na závěr bych měla takovou asi nejtěžší otázku. No, tak to zkus. V jaký moment si nejvíc pochybovala o boží existenci a existoval nebo existuje v tvém životě moment, kdy jsi Boha opustila? To asi existuje, nebo určitě existuje ten moment, kdy jsem na nějakou dobu Boha opustila, kdy jsem v něj přestala věřit. A uklidním tě. Žalmy jsou tady toho plný. Žalmy jsou plný výčitek vůči Bohu, žalmy jsou plný hněvu na Boha. Takže nejsi první ani poslední. Ale jako přímo moment, nebo jako rok, nebo ty kráso. Rok nechci, já se ptám na to, jestli byl vůbec někdy nějaký takovýhle moment. Určitě byl. Dokážeš si ho vybavit, anebo už je to tak dávno a je to tak zapadlý, že už to neřešíš? Moment. No. Asi když tě zbyla matka. Takže rok 2022. Jsem přestala věřit, že za tebou vůbec někdo stojí a že nás vůbec někdo chrání. A že se musím spolehnout sama na sebe, abych tě zachránila já. Takže tady ten moment. Chceš to nějak rozvíst? No prostě, když tě zbyla tvoje matka, tak jsem začala pochybovat. Začala jsem ho žádat o to, jestli opravdu existuje. Znovu. A zas. Každý den. Každý večer. Aby s náma zůstal co nejdýl. Aby mi dokázal to, že tě nezachraňuje jenom já, ale on, že prostě nás chrání a že s náma v těch těžkých chvílích a pořád to bylo horší a horší s tvojí matkou a já jsem ho furt a furt žádala a pravděpodobně s náma byl, protože by to asi bez něj bylo ještě horší, ale v tu chvíli jsem si připadala, že jsem na to sama a že musím být já hlavně tvojí oporou. A bylo to pro mě zničující. Potom, když jsme odešli, jsme utekli, tak jestli si vzpomínáš, jak jsem z té zítky spadla, tak jsem mohla dopadnout mnohem hůř, třeba na hlavu. A jo, pamatuju. Potom jsem si odřela si ruku. Sice rozhnusně, ale jenom jako ruku. A vyrazila jsem si dech na nějakou chvilku. Ale vlastně mohlo to dopadnout hůř a já jsem si v tu chvilku potom řekla do prdele, proč si v něj nevěřila. Když tě teďka zachránil.
jako v ten moment jsem cítila fakt přítomnost a v to, že to mohlo dopadnout mnohem hůř, protože já jsem tam tu ruku nedala jen tak, on mě zabrzdil. On mi tam tu ruku takzvaně přistrčil. A tu jak chvilku, si to mám vyložit? No, že mě jako k tomu nějak, že mi to dal asi do hlavy, že tam mám tu ruku dát, víš, protože já jsem jako byla v úplném jako šoku, prostě chtěli jsme utíct, takže jsem myslela jenom na to a nemyslela jsem na to, že bych měla před sebe dát ruku, takže on mi to určitě dal nějak do hlavy a díky tomu jsem si neublížila víc, než jenom kvůli tý jako ruce a vyraženým dechem, ale mohla jsem spadnout na hlavu, jakože vážně jsem mohla spadnout na hlavu, kdyby jsem tam nedala tu ruku. Takže... Je pravda, že já si vzpomínám, že jsem ti říkala, hele, obejdi to, ser na to. No, právě to bylo už to první upozornění, takže já jsem si potom tu chvilku řekla, seš kráva, prostě věř znova, protože ty vole, on tě neopustil. On vás neopustil. No a potom v tom hotelu a všude zase s náma byl, nebo ne zase. Vždycky, ale já jsem věřila v to už potom, že s náma je tam. No, takže vlastně ten měsíc jsem nějak jako ho opustila, nevěřila. Potom, když zase vlastně pro mě jako bylo nejhůř, nebo tak vlastně jsem ho zase ucítila. Nebyla to jeho vina, že jsem ho necítila jako předtím, ale vlastně ten, kdo nevěří, tak jako vlastně i když tam někdo někde je, tak prostě vlastně nechce cítit. No, takže takhle jsem to měla, no. Dobře, tak jo. Tak, ty jsi ještě něco chtěla říct. Já jsem vám chtěla říct, a to mě teda taky, že... Díky, vynech mě, vole. že jsem ráda, že to svědectví prostě vyjde a že jsem ho mohla takhle podat, nebo jak to říct? Protože jsem nikdy o tom takhle otevřeně nemluvila před tebou určitě. Nemluvili jsme o tom takhle určitě spolu otevřeně a jsem ráda, že to takhle probíráme na podcastu a jsem ráda, že to všichni uslyšíte. Děkuju, že to posloucháte. Vy, co jste to poslechli až sem. Já si určitě vážím tvý otevřenosti, protože mluvit o tomhle tom není jen tak. Myslím si, že to vyžaduje určitým způsobem odvahu. To určitě. A myslím si, že ti buď byla daná, anebo si ji během svého života získala. No, spíš jsem si ji získala. Jo, takže Bůh není ten hlavní hráč. Je. Určitě mi byla daná, ale ještě víc jsem to podpořila v životě, jako něčím Okay. takhle jako. Jasně, no. Rozumím. Co by si dělala, kdyby si zjistila i přes svoje vnitřní zkušenosti v životě, i přes své zkušenosti s Bohem, že to, co jsi žila, anebo to, čemu jsi věřila, že to nebyla pravda. Že to bylo buď úplně jinak, nebo že to vůbec nebylo. Dokážeš si to představit? No. Přemýšlela jsi nad tím někdy jako takhle? Teda. Jsi mi dala těžkou otázku. Asi jsem nad tím nikdy moc neuvažovala, no. Jako... Já jo, a to docela dost často a v některých momentech mého života dost pravidelně. Mhm. No asi v tom roce 2022, no. Že se nejsem jistá, jestli je to pravda. A cítila jsem se dost jako zklamaná, nebo dost v háji z toho. Jo, že prostě
To není možný, že prostě neexistuje. To nemůže být pravda. Jo, prostě jsem tomu nemohla uvěřit. Takže jsi ztratila vlastně tu víru a důvěru v Boha, teda v tom roce 2022. A zase se to teda po cca tom měsíci až 2 začalo obnovovat. Přesně tak, obnovilo se to prostě po nějakým tom měsíci, no. Co k tomu vedlo? No, potom jako cítila jsem po tom měsíci zase tu přítomnost, kterou jsem cítila předtím. Cítila jsem takovou tu bezpečí, ochranu, jistotu. Najednou asi jsem tomu zase dala šanci, zkusila jsem to, chtěla jsem to zkusit a nějak jako prostě to vyšlo, no, že jsem Takže zase... náhoda. Ne, náhoda to určitě nebyla, ale já na náhody nevěřím. Cítila jsem prostě, že se to takhle asi mělo stát, že jsem se asi měla zkusit spolehnout sama na sebe a nějak takhle jako zkusit žít, no. Byla to nějaká lekce, bylo to ponaučení, byla to zkušenost. Takhle to beru. Dobře, tak jo. Tak jestli už nic dalšího tady k tomu celému říct nechceš, tak bych takový návrat, první díl, pokračování prvního dílu. Jak jsme uvěřili v Boha, druhá část, bych to považovala za ukončený. Já taky. Mě na dnešních otázkách zaujala tvoje jistota ve tvé vlastní přesvědčení, ale zároveň nejistota v tom, jak na některé otázky odpovědět. No, byla tam, no, nejistota v některých momentech. Proberem to. Můžem, no. Tak začni. Čím? Tím, co tě vykolejilo nejvíc. Co mě vykolejilo nejvíc? Já si totiž myslím, že vím, jaký moment to mohl být. Možná o tom Ježíši, ne? Asi o tom Ježíši, protože najednou jako jsem si řekla, tak ty vole, jako má na mysli teda teď špatný překlad, nebo jsem se spletla já, nebo jako co teď tady jako mám teda teď povídat. Víš, takový jako, bude to v Ježíši nebo v Bibli, ty vole. Tak jako teď jako nevím. Protože jako ty jsi v podstatě jako nahrála nebo naběhla sama tím, že jsi vlastně přiznala, že jsi nikdy nečetla evangelia od začátku do konce. No, to nečetla, no. Ty si tu Bibli vlastně nikdy pořádně neotevřela. Ne, tak jako takhle, já jsem jí... No, otevřela a pak si ji zavřela. No ne, já jsem jí to... jakoby někdy, jak četla ty, jakoby, nebo jak já dala jsi mi přečíst některé ty úryvky, že jo, nebo některý spoustu úryvků, tak jako asi tady ty, no, ale vím, že právě z těch úryvků se mi něco nelíbilo, ale jako co teď konkrétně toho bylo víc, tak já vůbec jako nevím, víš co, no, to je tyhle... Takhle jako říct, jako nepřipravená, že jo? No a právě o tom to je, že ty máš, nebo respektive v momentální chvíli, já kladu otázky někomu, kdo není připravený, protože pokud by připravený, pokud by si připravená byla, tak mi tady solíš odpovědi jednu za druhou. Jenomže tebe se něco dotklo. A já se snažím pochopit, co.
No tak A možná i ty si snažíš pochopit, co se právě stalo. to je pravda, no, protože ty vole, já reálně nevím nejvíc ohledně toho Ježíše. Jo. Jakože já jsem viděla nějaký film a tam bylo, že Ježíš pravil a teď něco a nevím, jestli to jako bylo v těch evangelích nebo jako no, tak vůbec prostě absolutně ty vole nevím. Tak Ježíš mluví dost v podobenstvích a dost v symbolech. Takže se klidně mohlo stát to, že řečtina ti odhalí víc. No, tak Hloubky. řecký stránky jsem fakt nečetla teda. No, ale Nový zákon byl napsán v řečtině. Tak já jsem ho moc nečetla jako za stolik, jako ten starý zákon. Starý zákon je v hebrejštině z většiny a tuším, že jenom kousek prostředku je v aram. Nevím, vymýšlela bych si. Vím, že starý zákon je z většiny tvořen, napsán v hebrejštině. No. Kde se nachází aramejský řádky, to netuším. Nejsem teolog. Ale teda No. je to přinejmenším zajímavý, že vlastně nevím, kolik let zastáváš ten názor, že Ježíš je vlastně někdo špatnej, možná až prokletej. No. A až dnešní kafe! Co s ním? Co se stalo? Vyle to. To se ti stalo to stejně, jak co Ukaž mi. mě. Až na noze. Co jsi provedla? Jsem prostě špatně uchopila hrnek. To se stává. To je skvělý. Chceš ještě? Asi ne, dobře. Dobrý. Dobře, no. Mě by teda zajímalo, ty jsi byla schopná několik let tvrdit o Ježíši nevím co a až dnešní večer, dnešní noc, kdy tady nahráváme tuhletu naši návratovou epizodu, tak tím možná začíná docházet, že to nemusí být přímo Ježíšem. Přesně tak, no. Zkus to víc rozvést, protože já teď nevím, co s tím mám dělat, protože já to snad vím, já to snad vím, ale já nevím, co s tím mám dělat já, jako na tož ty. No, myslím to tak, jako jestli dokážeš vůbec nějak nevím, ty vole. popsat, co se v tobě stalo, protože když člověka zasáhne nějaký takovejhle tak a teď nevím to slovo breakthrough, průlom, tak se v něm spustí strašně moc věcí a i kdyby jeden stejný průlom, jedna stejná věc zasáhla 10 lidí najednou, tak v každém tom člověku se stane něco úplně jiného. A mě zajímá, co se stalo v tobě, nebo co se teď v tobě děje, jaký máš myšlenky, protože tohleto... Já se omlouvám, že to řeknu takhle, ale tohleto je příležitost, kterou si nemůžu nechat ujít, protože teď je to čerství. Víš co, jako reálně já mám z toho strašně moc smíšených pocitů. Já vůbec nevím, co si o tom myslet. Jakože... Tak pověz své myšlenky bez filtrů. No, že bych teďka nejradši šla, nebo šla, nejradši bych si vzala mobil, našla si evangelia a všechny si je pročetla. Tak
Já tady mám Bibli v telefonu, mám několik překladů, spoustu dalších překladů, třeba i slovenských nebo anglických můžu stáhnout. To je moje myšlenka. Ty můžeš jít na umělou inteligenci a probrat tam jako všechno, ale samozřejmě už jsem si setkala s tím, že biblická interpretace, kterou umělá inteligence poskytne, tak je strašně nepřesná. A musíš jako si otevřít přímo tu knihu, přímo tu kapitolu a najít si to. No jasně, no. Ale víš co, prostě na jednou myšlenka, jako teď si to budu volat přečíst, protože fakt nevím, co si o tom myslet a nevím teda, co z toho evangelia mně přijde špatný a všechno to musím prozkoumat znova, zjišťovat to znova. Mám z toho takový jako, jsem jako zklamaná z toho, že najednou jsem byla v nějakým klamu, asi, že za to může Ježíš, vůbec nevím, jako co s tím, jo, prostě najednou se to objevilo, najednou tvoje otázka ve mně způsobila úplně nějaký neklid, stresovou situaci, jako nějakou nejistotu, jako konfrontaci, nejistotu, jako není to vůbec pevná půda pod nohama, jako teďka pro mě, že nemůžu si za tím stát, že za to může Ježíš, jako jo, takový to, jako musím teda obnovit znova zjišťování, musím znova obnovit prostě celý ten proces toho, jako opravdu zjistit o tom všechno a zjistit si, co u jakého evangelia se mi nelíbí a co za tím evangeliem stojí, jestli je to Ježíšem, anebo je to prostě překladem nebo něčím takovým jako prostě jiným než Ježíšem. A hlavně evangelium se... Oni jsou 4 jakoby originální ty vole. Do Bible se dostaly 4 spisy. Matouš, Marek, Lukáš a Jan. Matouš, Marek, Lukáš jsou takzvaná, tuším, synoptická evangelia, která se zaměřují převážně na činy Ježíše Krista. No. Janovo evangelium je speciální tím, že se zaměřuje víc na slova. No. A na tu filozofii. Protože Janovo evangelium je třeba psáno pro Řeky a pro lidi, kteří nejsou v židovských komunitách, kteří to objevují spíš svojí vlastní cestou, nezávisle na judaismu, ale některý evangelium je spíš víc pro pohany, některý pro Řeky, některý pro Židy. A já první evangelium, který jsem četla, tak byl tuším Matouš anebo Lukáš. Potom hned nasledoval Jan. Ale zase nemůžu to říct s naprostou jistotou a přesností, protože já, než jsem si evangelia přečetla vůbec, tak jsem se zaměřila hodně na ty filmové verze. Filmová verze evangelia podle Lukáše a filmová verze evangelia podle Jana. A když jsem to pak porovnávala s tou Biblí, když jsem to četla, protože filmový verze znám vlastně nazpaměť, tak jsem si uvědomila, že v těch filmových verzích vlastně není žádný rozdíl. Protože čerpají to Janovo evangelium čerpá z českého ekumenického překladu, který je můj nejoblíbenější. Potom hned je český studijní. V českém ekumenickém překladu se slovo homosexualita neobjevuje. V českém studijním ano. No. Nedokážu si vysvětlit proč, ale ty máš tu výhodu, že máš alespoň trošičku s čím porovnávat, protože ty jsi se mnou viděla filmové zpracování evangelium podle Lukáše i evangelium podle Jana. Ano. To jsem viděla, no.
Pamatuješ si, že by si proti tomu měla nějakou výtku? Asi jo, ale to si teď nespomenu zase. No tak je to už nějaká doba, no. Si prostě teď nespomenu. Co se tam přesně říkalo, ale v každém se říkalo trošku něco jiného, ale... Každý evangelium je napsaný a převyprávěný trošičku jinak. Myslím, že se mi víc líbilo to Markovo. Ty kráso, a Marek je zrovna... K Markovi jsem si já dostávala úplně nejdýl a to je to nejkratší evangelium. Má jenom 16 kapitol. Ale já jsem se tady k tomu i chtěla dostat kvůli tomu, že jsem se k tomu dostala já ve svý noční modlitbě. No. A už nevím, co jsem Bohu říkala, byla jsem strašně unavená, takže ani nevím, jestli jsem to dopovídala celý, ale najednou mi prostě v hlavě vyskočila myšlenka, že pokud Ježíš neexistuje, nebo pokud vlastně to je neplatný jméno, nebo překlad, nebo nevím co, No. tak jak to, že v těch letech 2018 až 2020, kdy jsem se modlila ve jménu Ježíš, tak jak to, že mě Bůh, respektive Ježíš, který mi odpovídal skrz sny, vyslyšel. Jak je to možné? No. Nevím. A tu otázku si vlastně kladu doteď. Mhm. Jak to, že v roce 2018-19 jsem se modlila k Ježíši a dostala jsem odpověď jako instantně. A jak to, že když se modlím k Ješuovi, tak je ticho. Neříkám, že se vrátím k variantě jména Ježíš. Ne. Už nikdy v životě. To po mně nikdo nechtějte. Ale jen mě to zaujalo. Mhm. Neříkám, že Ješua je falešnej, nebo že Ježíš je falešnej. Spíš si myslím, že se změnil za ty leta můj způsob toho, jak žádám o různé věci. Mhm. No. Když si vezmu nějaký... Vezměme si starý zákon. A nebo prostě už jenom jména učedníků. Ty jsou taky počeštěná a říkáme je úplně normálně. Tak jak to, že právě mezi Ježíšem a Ješuou je takovej rozdíl. Možná až v některých situacích rozpor. Když jsme schopni říct Mojžíš, David, Abraham, Izajáš, Ezechiel, Marek, Tomáš, Petr, Otec, Bůh, Hospodin, Slovo. Tak si jako začínám říkat, v čem je Ježíš tak problematický. No. Tak to sama nevím už teda. Popravdě jsem zmatená. Berouč. Cože? Nic. Jakou dobrou chuť. Já jsem neřekla dobrou chuť. Jsem si špitla něco co možná rozluští diváci, ale ty si to rozluštit neměla. Děkuju. Vole. Z poslechu to možná zjistíš. No. Skvělý. Ale
Jo, vidíš to, teď mi kvůli to by vypadla myšlenka. To nevadí. Já ti dám, že to nevadí. Už tady stejně spím, tak co? No. Spinkáš. No, ale jednoduše popřemýšlej nad tím. Složitě by to nešlo, jo. Dobře. Tak já nad tím přemýšlím teďko ještě dost jednoduše. Pro mě je tohle známá půda. Jako pro mě ne, jo. No, myslím si, že já si jsem teďko sebejistá svými otázkami, než ty svými odpověďmi. Protože ty mi vlastně teďko už ani žádnou odpověď nedáváš. A co ti mám říkat, vole? Ty jenom mlčíš, drbeš se na noze a snažíš se dělat, že tady nejseš, protože jsem tě právě paralyzovala. No, dobrý, tak čau, vole. Čau, nazdar, vole. Nebo počkej, jestli je to jinak, tak mě usvědč. No, to je dobrý. Takže nepopíráš to? Ne, ani to nepopírám, ani to nic jiného. Nemáš na to slova. No, no comment, no. Jakože fakt no comment, vole. Kdyby se před tebou objevil Ježíš, co bys mu řekla? Čau, vole. Nazdar, jak se máš? A kdyby se před tebou objevil Ješua? Prej blbě. Tak to ještě hůř. Čau. Smrade. Jak se ti vede? Blbě, co? Proč mu nadáváš? Když se ti dobírám. Tak protože co se škálívá, to se rádo mívá. V jakém kontextu? Jako v jakém kontextu se to rádo mívá, nebo v jakém kontextu se to škádlívá? Oboje. To si nechám pro sebe. A já myslela, že ti rozmluvím. To si ještě rozmyslím. Ještě něco? Já jsem několik tobě sedí noho. No, tak mi děkujeme za poslech tady té bonusové části. A mějte se hezky. Čus. Bus. Bambus. Orangutan. Ahoj. To tak končit nemohla. Já vím, já to vím. A máte to i s koncertem. Já to vím, že jdu spát už vím. Já to vím. Prosím tě, neuspávej, je tady potřebuji udržet co nejdýl. Že jdu spát, já jdu spát, tak se mějte se rádi, jděte spát jako já. Dobrou noc, přeju vám, já jdu spát, nazdárek. Kašpárek. To tam nedáš. Střih je v mý režii, ne? Dobře, tak jo. Zbláznit se z ní je málo. Já vím, není to jednoduchý. S tebou? Nikdy.